V termínu od 16. do 22. září se i letos v Hradci Králové konal Evropský týden mobility. Program začal v informačním centru besedou nazvanou Duel Hradce Králové a Pardubic, aneb jak se řeší moderní doprava u sousedů. Akce se zúčastnili zástupci obou měst. V pondělí odpoledne byl připraven program na dopravním hřišti v Třepši. Zde bylo možné vyzkoušet koloběžky, kola nebo elektrokola, nahlédnout do kamerového vozu městské policie a vyzkoušet si jízdu přímo na dopravním hřišti. Novinkou letos byla škola bajku, jejíž instruktoři děti učili jezdit přes překážky. Zástupci BESIPu seznamovali s bezpečností silničního provozu. Několik dní žilo akcemi také velké náměstí, kde bylo možné seznámit se s historií, zasportovat si a projet se na mobilním dopravním hřišti. Byla akce, kterou jsme zaměřili na participaci občanů, na zjištění jejich názoru, co by chtěli na velkém náměstí, jestli by chtěli omezit parkování nebo naopak přidat parkovací místa. Ve středu se v Hradci Králové konal dětský maraton základních škol. Jedná se o celosvětový závod 31 člených týmů, zpravidla 15 chlapců, 15 dívek a kapitána ve věku 11 až 13 let, které po 200-metrových úsecích běžely maratonskou vzdálenost 42 km 195 metrů. Ze základních škol Hradec a Hradec Králové a ze základních škol z Pardubic jsme hrozně rádi, že situace už dovolila to, že je možné sportovat, že se děti mohou sejít. Celý Evropský týden mobility vyvrcholil ve středu dnem bez aut. Bohatý program nabídl koncerty, možnost vyzkoušení koloběžek, zajímavá kargokola a vystaven tu byl také elektrobus a parciální trolejbus dopravního podniku. Společný stánek města Hradec Králové a zpracovatele plánu městské mobility nabídl výstupy například z pocitové mapy, kam občané zaznamenávali problematická místa ve městě. Nám se podařilo celý týden s veřejností komunikovat, ptát se jich, co chtějí zde na velkém náměstí, co chtějí v dopravě a co chtějí ve městě. Téhle komunikace není nikdy dost a myslím si, že za ten týden jsme získali spoustu názorů. Když se podíváte tady okolo sebe, tak je tady spousta lidí, kteří nám sdělili, co se jim Hradci Králové na dopravě líbí, co se jim nelíbí a my s tím budeme pracovat. Organizátoři také poskytovali informace o probíhajícím zpracování plánu městské mobility. Po celý den pak byla MHD zdarma po nástupu předními dveřmi a předložení řidičského průkazu řidiči autobusu. Ten týden mobility se zlepšuje rok od roku a myslím, že letos těch akcí bylo opravdu hodně a ukázali jsme, že dokážeme dostat k jednomu stolu partnery, ať už jsou z kultury, ze sportu, občanský sdružení a s nimi tu akci zorganizovat. Těšíme se opět za rok od 16. do 22. září.